tomto videu si představíme pedalboard Navigator Plus od prémiové americké značky Bodyglove. Tento pedalboard je dlouhý 335 cm, široký je 86 cm a vysoký je 14 cm. Má výtlak 310 litrů a nosnost až 145 kg. Dave, co můžeme říct o tomto pedalboardu? Tak zaprvé je to prémiová značka. Americká. To znamená, že používají super technologii Triple Stringer Layer. Přesně tak. Což znamená, že Stringer Carbon je po horní i dolní straně pedalboardu. Uprostřed. Mimo jiné má vystužené bočnice tak, aby zaručil delší životnost. Přesně tak. Pojďme si říct něco o palubě toho pedalboardu. Přesně tak. Tak na hlavní části paluby je frezovaný PET, který je výborný, neklouže, za mě super. V přední části nalezneme úchyt na akční kameru, která je v dnešní době velmi populární. Přesně tak. Dále gumu na uchycení nákladu. V zadní části nalezneme ventil, tam se pedalboard fouká do 15 PSI. Taktéž tam najdeme D-ring, na který si můžeme uchytit tulíš. Jasně. A uprostřed pedalboardu je za mě největší vychytávka, a to je madlo, ať už na nošení, nebo na přidělání pádla, ale v poslední řadě se tam dá dát lahev s pitím a krásně tam drží. Čapnete a jdete. Co najdeme na dně tohoto pedalboardu? Zde vidíte jakýž zmiňovaný stringer po celé délce toho pedalboardu. V zadní části nalezneme flosny, které jsou napevno. Jsou trošku kratší, ale mají velkou plochu, to znamená, že perfektně vedou směr. Byla jsem na vodě na pedalboardu Bodyglove Navigator Plus. A pro mě jako pro začátečníka super volba. Prkno na to, jak je velký, tak je lehký, takže se dá dobře odnést do vody. Je široký, takže stabilitu na tom udržím jak při nástupu, tak potom při samotné jízdě. I na menších vlnách jsem dokázala udržet balans, takže za mě super volba. A nyní se podíváme na příslušenství. Přesně jak říkáš, Dave. Takže máme tady líš, uchycení nohy, máme tady vodotěsné pouzdro na telefon, za mě super. Dvoučinnou pumpu s přepínáním chodu. Třídílné duralové pádlo, které je oválné. Oválné, přesně tak, designu dřeva. Jasně. A velmi dobrý batoh, který je z pevné tkaniny a krásně se do toho všechno vejde a můžeme vyrazit v vodě. Jak říkáš?